Za devatero horami a devatero řekami leží kraj líbezny jak z reklamy. Tam pravdě pšenka nekvete, člověk zde vyvinul se z prasete. Odění v sametové rubáše, zloději loví zbytky guláše. Z plastových talířků kartou ze zlata a přitom poslouchají poupata. A tváře se tam nemění, pouze tituly a příjmení. Jak kdo má peníze, vystaví svou mordu u dálnice na billboardu. Potom řidič skutku tvrdý chleba má furt on the road a s lumpama učí se všechna hesla z paměti a pak ty keci hustí do dětí. Za co, pane Bože, za co?